Jakými tématy se zabývají Evropané a jak to vypadá s budoucností Evropy, to je hlavní náplň cyklu diskusí s názvem Ideosiad. Tady v České republice spolu připravují tento cyklus Goetheho institut a Britská rada. A my jsme tady teď v Goetheho institutu, abychom vám představili životní příběh úspěšného muzikanta a hudebního producenta. Radek Banga je mým hostem. Dobrý den. Dobrý den. Lidé vás znají jako výborného hudebníka, zejména spojeného s projektem Gypsy.cz. Možná vědí, že jste procestoval 40 zemí světa, zpíval v Glastonbury. Zkrátka je to příběh hudebníka, který pronikl do světa hudby a méně se ví, že jste také preventista, mluvíte s dětmi, mladými lidmi o problémech v rodinách a z toho důvodu ten náš rozhovor víceméně začne, hodně se bude dotýkat rodinného života, rodiny, vašeho dětství, o kterém jste nedávno vydal knihu. Ono v životě každého z nás se asi kloubí to dobré i zlé, jenom toho zlého nemůže být příliš, abychom to unesli, tak začnu u toho dobrého, můžu-li. Pocházíte ze zajímavé romské rodiny, původem ze Slovenska. Děda Ernest Galuška byl na Slovensku nejenom uznávaný houslista, ale i odbojář, pokud vím. Co jste se o něm dozvěděl? No, dokonce jsme se toho mého dědečka, hodně jsme se na něj ptali v jednom pořadu na České televizi a zjistili jsme o něm docela hodně zajímavé věci, ale nejenom o něm, ale i o jeho bratrech, protože on v tom odboji nebyl sám. On byl součástí odboje jednotky Čapájev, myslím, že se to jmenovalo, jestli si správně vzpomínám. A v podstatě prováděli takové ty lehké sabotáže, především nutných spojů mezi určitými lokalitami. Takže různě je likvidovali a tak dále. Dokonce jednou tou likvidací vlakové tratě zachránili mnoho místních lidí, nejenom Romů, ale i Židů. Když vlastně už v podstatě ta německá agrese na tom Slovensku se začala uplatňovat velmi podobně jako v Česku. A následně byl bohužel zatčen ten dědeček a skončil v několika koncentračních táborech. No a se štěstím to možná i jako muzikant přežil. A díky tomu tady dneska jsme. No a musím říct, že to jeho hrdinství, nejenom jeho, ale i jeho bohužel zesnulých bratrů, protože vlastně všichni tři ty bratři, kteří v tom odboji byli s ním, bohužel padli. Jeden jako voják československé armády a dva právě při bombardování Košic, když vlastně ruská armáda bombardovala Košice. Nevím přesně proč, jak tomu došlo, ale prostě při tom bombardování umřeli. Ale jsme na to velmi hrdí. Rodina, vaši rodiče už tedy žili v Praze, vy jste rodák z Prahy, nemýlím-li se, a v dětství jste nejdřív bydlel v pražské čtvrti Žižkov. Jaká to byla atmosféra, jak se tam žilo Romům? No já musím říct, že na to paradoxně vzpomínám velmi rád, protože na Žižkově byla jedna věc, která platila obecně. A to sice, že tam bydlela prakticky jenom dělnická třída. Čili tam bylo úplně jedno, jestli jste černý, bílý nebo žlutý, tam na tom prostě všichni byli stejně, všichni byli chudí a tečka. A jen málo kdo měl nějakých jako víc peněz, to se tam na to moc nehrálo. Takže musím říct, že v tomhle ohledu to bylo krásné. Navíc v dobách, kdy nebylo vůbec problém v té Praze dítě pustit ven, myslím si, že jste se vůbec nemuseli bát, že by se tomu dítěti něco stalo. Byla to zkrátka úplně jiná doba a tím, že za toho komunismu toho tady nebylo moc, myslím si, že jsme si uměli spoustu věcí vážit a uměli jsme všechno na tom Žižkově využít k tomu hraní. Jste byli taková sourozenecká parta? No, tak nejenom sourozenecká, ale vůbec ty místní kluci, říkám, ať už romský nebo bílý, tam se na to nehrálo a všichni jsme se znali, měli jsme se rádi, chodili jsme na stejná hřiště a dělali jsme stejný umpárny. Pak přišlo to přestěhování a v příběhu, který popisujete v té své knize, vlastně najednou víc a víc pronikáme do toho těžkého osudu, který jste taky měl, protože tatínek hodně ponocoval, zpíval po nocích, zval kamarády. Jak to na vás působilo, co jste prožíval? No tak tam to hlavně všechno bylo spojené s tím alkoholem, který bohužel ten táta dost nezvládal, on pil docela často a nikdy jste nevěděli, jak to dopadne. V tom ani nebylo hrozný to, že někdo pije, ale to,
že jakmile už slyšíte otevírání flašky, tak vlastně už cítíte to ohrožení a nikdy nevíte, co přesně se může stát. Jo? Když ten táta jenom dělal bordel s těma kamarádama a pak někde usnul, prostě, tak to bylo to nejlepší, co se mohlo stát. Ale bohužel velmi často spíš to končilo tak, že máma byla bita a prožívali jsme domácí násilí. Musím říct, v těch dobách to nebylo ojedinělý, prostě ty 80. takovýhle byly, i ty 90. se nešly v tomhletom duchu, tenkrát se to ještě tolik neřešilo, ale bohužel to domácí násilí u nás bylo hodně extrémní. No. Vy vlastně hodně, když mluvíte s mladými lidmi v dnešní době, tak se dotýkáte tohoto tématu i vlastně v té své knize Nepošli to dál, se snažíte převést tuhle životní zkušenost z dětství, aby tedy se nedědilo to zlo do dalších generací, tak jsem to pochopila. Vlastně smysl té knihy v podstatě, aby si každý z nás uvědomil, v čem ty předchozí generace selhávaly a aby jsme my našli to ponaučení a nedopouštěli se stejných chyb. Protože ve chvíli, kdy si neuvědomíte, že něco ta generace dělala špatně, tak se taky lehce může stát, že vy v tom budete pokračovat a budete dělat stejné chyby. A v některých rodinách se tyhle rodinné zátěže můžou držet klidně stovky let. Myslím si, že v případě rodiny Bangu to tak určitě bude, protože minimálně 3 generace dozadu víme, že ten alkoholismus a to domácí násilí, prostě to se tam dělo. Takže o tom je ta kniha. Vlastně smysl té knihy je, aby lidé pochopili, že ty rodinné zátěže vy musíte zastavit. Vy se musíte ponaučit a nepokračovat v tom dál. Zaujalo mě, že v jednom takovém těžkém okamžiku, kdy jste s bratry potřebovali večer odejít z domu, když probíhala nějaká takováhle těžká rodinná scéna, tak vám pomohla výborná znalost hromadné dopravy. To ještě trvá, že tak dobře, když jezdíte po Praze, tak dobře víte, kde co je, která tramvaj kam jede? Musím říct, že tramvajové linky v Praze se určitě změnily, i metro, je mnohem víc stanic, je mnohem víc linek, takže určitě už bych se nepamatoval všechno. Ale musím říct, což je potěšující, že některé linky stále jezdí do stejných konečných stanic, jako třeba linka 22, takže určitě bych se v té Praze jen tak nestratil. A byla to moje posedlost teda tím MHDčkem. Myslím si, že všichni věřili dokonce, že budu tramvaják. Vy jste tenkrát, tuším, utekli k tetě, že díky té vaší znalosti MHD v noci, uprostřed noci jste utíkali jako děti. A vůbec mám tak pocit ze čtení toho vašeho příběhu, že v tom vašem životě bylo několik andělů strážných, lidí, kteří vám docela pomohli. Jedna z nich byla i vaše učitelka. Ta vás, myslím, tenkrát potkala s nějakou partou pochybných kluků a řekla. Ano, to je její nesmrtelná věta, Radku, ty máš navíc. A víte, ona ta učitelka, a nejenom ona, později i mnoho jiných učitelek, já si myslím, že ta pomocná ruka kolem vás je vždycky. A vždycky se najde někdo, kdo vám ji podá. Otázkou je, jestli chcete pomoct vy. Já si myslím, že jsem byl poměrně poddajnej a byl jsem naučený od maminky ctít autority. A pro mě zrovna ta učitelka byla velká autorita. Vlastně možná skoro všichni učitelé v té škole. Takže já jsem prostě jednoduše poslouchal, protože ta autorita, když mi něco řekla, třeba nebudeš chodit ven mezi ty grázly, ale do školní družiny, tak jsem jednoduše mi to starší řekl a já to prostě udělal, protože takhle jsem byl naučený. Ona ta maminka nás tomhle prostě vychovávala. Mluvím s hudebníkem, takže vlastně si tak říkám, jestli se ta vaše rodinná zkušenost, vaše dětství nějakým způsobem, ty náročné okamžiky, které jste prožíval v dětství, nějakým způsobem promítaly do vaší hudby, do toho, jak jste prožíval hudbu. Bylo to tak? To rozhodně. Já bych možná použil jméno Roger Waters z Pink Floydů, který vlastně taky měl nějaký traumata z dětství kvůli druhé světové válce a taky se to promítalo do jeho hudby až do konce vlastně jeho působení. On sice hraje, ale už moc netvoří. A když během mé 26leté kariéry vezmete všechna moje alba, není snad žádné, kde by se to neodráželo, protože to jsou tak silné zážitky. Ono, když se řekne, že domácí násilí nebo alkoholismus, tak ono to člověku moc neřekne. A já v té knize musím říct, Nepošli to dál, jsem velmi konkrétní. Já jsem chtěla, aby si to ten čtenář prožil se mnou, takže tam opravdu do detailu popisuju, co se tam u nás doma dělo. Takže když
vás ve 2 hodiny v noci tatínek probudil a řekl zpívej, tak nějak to nepoznamenalo vaši lásku k hudbě? No to určitě ne, ale poznamenalo to třeba moji důvěru v lidi. Jo. Jako v podstatě tohleto prostředí toho mýho dětství ve vás vytvoří obrovskou nedůvěru vůči lidem a vy vůbec nevěříte, že ty lidi třeba pro vás zamýšlejí něco dobrého, protože my jsme to doma neznali. Jo. Maminka, ta se snažila samozřejmě nás ochránit, ale prostě nebyla dost silná na to, aby nás opravdu ochránila. A pro nás třeba ten táta, ty jeho kamarádi, ty kumpáni, to bylo vždycky jenom signál nějakého ohrožení. A to se s váma třeba nese celý život. To je jedna věc. A druhá věc je, že třeba já mám doživotně zničený spánek, protože ten alkoholismus sebou nese i to v malém bytě, že vy jednoduše se za prvé nevyspíte a za druhé každou noc očekáváte právě to ohrožení. Takže já jsem třeba kvůli tomu byl i na psychiatrii s těžkýma poruchama spánku a vlastně pro mě třeba, když se vyspím jako 8 hodin v kuse, aniž bych neměl nějaký problém během té noci, je to zázrak. Jo. A to máte doživotně. Vy jste, myslím, i právě svému otci se snažil pomoci v této věci. Možná je těžké přijmout tu věc, pokud ten zájem nebyl takový, jaký byste čekal. Podařilo se nějak s ním promluvit, asi předpokládám, že je to obtížné dodnes? No, říká se, že starého psa novým kouskům nenaučíte, ale navíc, když to máte ještě spojené třeba s nějakou opravdu drsnější diagnózou vašeho zdraví, kdy třeba dojde k nějaké mrtvici a tak pak už víte, že v některém momentu je zkrátka pozdě s tím člověkem něco dělat. Takže my víme, že od jistého věku je to asi zbytečný s tím tátou a teď už jenom pozorujeme, jak se asi blíží jeho ne asi moc hezký konec. Takže, ale to je výsledkem toho, jak ten člověk uvažoval. Jako pomoc jsme se mu snažili všichni 4. Já jsem mu doporučil několikrát na tu psychiatrii, protože si myslím, že zrovna v jeho případě by tam psychiatr byl na místě. On teda na té psychiatrii nakonec skončil, ale právě ve chvíli, kdy už bylo pozdě. Takový světlý okamžik v tomto kontaktu klíčovém asi předpokládám pro vaše další prožívání rodinného života, tak bylo, když jste vydal první album, tak vám otec řekl, jsem na tebe hrdý. Říkám to schválně i takhle jako tou skutečnou mluvou, ne tedy spisovně. To bylo asi překvapení, ale o té vaší hudební dráze věděl, on přece byl hippík, muzikant. No nejenom, že byl hippík, ale on měl taky kapelu. A vlastně to, čeho jsem dosáhl já, tak myslím si, že potom on toužil taky. Akorát během socialismu si myslím, že tyhle představy byly možná, bylo to mnohem těžší než v těch dobách. On ten svůj sen vzdal, já jsem ho nevzdal, takže přinést vůbec jako album, já jsem ani tu reakci nečekal, ale musím říct, že to je paradox asi mýho otce, možná to jediný pozitivní, co zbylo, je to, jaký hudební základy on nám dal, že nás vlastně naučil poslouchat, bych řekl, kvalitní hudbu a myslím si, že on nás všechny 4 do té hudby velmi podporoval. Tak asi není samozřejmost, pokud někdo prostě cituje celé texty Pink Floydu, že jo? Takže ta wall, ta zeď, která se vytvářela nějakým způsobem, měla aspoň nějakou světlou stránku v té hudební zkušenosti, kterou jste nabili. Já jsem ještě se vrátila k tomu vztahu s tatínkem i z toho důvodu, že vy jste vlastně v určité fázi ještě předtím, než jste se stal úspěšným hudebníkem, tak jste byl člověkem bez domova. Což je, myslím, taky zkušenost, která někoho hodně poznamená. Ten rozchod s rodinou ale nebyl definitivní, jak jsem pochopila, vy jste se stýkali a snažili jste se rodičům pomoct. No, to bylo možná tohle je trošku takový jako hodně o tom romství, že možná bych se tam vůbec ani nemusel vracet, ale prostě zase na druhou stránku to spojení, to pouto, který tam bylo s tou maminkou, to se nedá rozdělit i přes všechny ty hádky. Asi mi hodně došlo právě, když maminka umřela, že to je ono, že v tu chvíli, kdy zajíždí ta rakev za oponu, to píšu v té knize, přesně je úplně jedno, jestli ten člověk byl dobrý nebo špatný, je to furt maminka a ta smrt vás strašně zasáhne. Takže i během toho života člověk ani neví, proč to dělá, ale musí se vracet a neustále přicházet na to, že v tom prostředí prostě nemůže být. Tam u mě to bylo ale hodně podmíněné, proč jsem odcházel neustále pryč, bylo to hlavně o tom, že jsem asi s tím tátou nechtěl jít do toho vyhroceného konfliktu, protože vím, že by to nedopadlo dobře.
jo, že by tam mohlo dojít asi k nějaké tragédii. Já byl v pubertě, začal jsem chodit na bojové sporty, tak jako brácha. Myslím si, že v mém případě by asi mohlo dojít nějaký katastrofě. No. A tomu jsem nechtěl, aby došlo. A ještě musím říct, že i když jsem byl bezdomovec, tak jsem furt zůstával v Praze s kamarádama, který mi velmi pomáhali a zaplať mámu za to. Měl jsem nesmírný štěstí, to je to, co říkám, že neustále si najde někdo, kdo vám chce pomáhat. Otázkou, jestli chcete pomoct vy. Já jsem pomoct chtěla, proto jsem se z toho dostal. Zmiňujete se v té knize o tom, že hodně těch kamarádů, kteří vám pomohli, takže to byli lidé třeba, kteří měli rodinu z ciziny. Taky zajímavý moment. Ano, vím snad jednoho člověka, to byli vlastně všichni třeba napůl Řekové, různý jako národnosti, ale ten třeba můj kamarád, Honza, ten DJ, to byl prostě Čech jako poleno a pomáhal mi taky. Jo. Zase bych to úplně takhle striktně nebral, ale bylo to docela zajímavé, že třeba s tou řeckou komunitou jsem byl hodně v kontaktu celou pubertu. Před chvilkou jste mluvil moc hezky o mamince a o tom, že to pouto vlastně přetrvalo i přes nějaké třeba neschody. Tím byste vlastně ale jakoby podporoval tu naši, bych řekla, častou zavedenou představu tady v české společnosti, že Romové kladou důraz na rodinu. Přesto i v té knížce je taková zmínka o tom, že to považujete trošku za klišé, že? Proč? Proč to rozporujete? Jednak proto, že je úplně jiná doba a to, co platilo před 100 lety, dneska podle mě neplatí. Jednak taky proto, že já osobně věřím, že každá rodina spolu drží vlastně, nebo není to úplně otázka etnicity, prostě rodina je rodina, jo. O tom žádná. Ale já to rozporuji především proto, že některé věci se prostě v té romské komunitě zkrátka změnily. A je to dáno tou dobou, ta doba je jiná, takže i ty věci, které platily před 100 lety, dneska neplatí. Změnily k horšímu, myslíte? No rozhodně, protože třeba například uvedu jeden takový příklad. Před 100-150 lety to mělo smysl proto, že jednak Romům nic jiného nezbývalo, protože když by Romové spolu nedrželi jako ty velké rodiny, kdo jiný by s váma držel? V té rodině se udržoval majetek, udržoval se tam řemeslo. Dneska, když to vedete skrz na skrz, žádné řemeslo se nepředává z generace na generaci, to už je pryč. Dneska Romové jsou v podstatě všude, jsou ve městech, žijí v bytech. Je to úplně jiné, než bydlet v osadě, prostě na jednom místě, nebo třeba na jedné trase, když kočovali, protože to kočování nebylo o tom, že jedete náhodně. To byla jedna cesta, kterou byste v podstatě aplikovali jenom pro obchod, pro nic jiného. Dneska už to není. Ty věci zmizely. Řemeslo, kočování, bydlení v osadách, výjima snad Slovenska a těch východních oblastí Evropy. Takže s tou dobou se samozřejmě i mění ty priority. No. Jaká byla vaše setkání s rasismem? Já musím říct, že v 90. letech to bylo výrazně horší než teď. Tehdy si myslím, že se velmi často, obzvláště teda v té Praze, člověk setkal s velmi otevřeným rasismem. To už dneska si myslím, že ty lidi si úplně nedovolí. Zřídka, kdy s takovýmhle projevem rasismu se setkávám, ale stále tady funguje takový jako latentní rasismus, což je takový jako nepřímý. A opět můžu uvést takový jednoduchý příklad. Myslím si, že třeba na severu, pokud zaměstnavatel bude mít na výběr z 5 žadatelů o práci a jeden z nich bude Rom, a ještě k tomu třeba bez vzdělání, myslím si, že ten Rom má jen pramalou šanci na to, aby tu práci dostal. Na druhou stránku to je také důvod, proč apeluji na mladé Romy, aby opravdu měli vzdělávání jako prioritu, protože si myslím, že s tím papírem se jejich šance uplatnit se ve společnosti výrazně zvyšuje. Znamená to, že myslíte, že je klíčové, aby vzniklo něco jako romská elita? Já vím, že vždycky v 90. letech se o tom hodně v médiích vysílalo, mluvilo, že je vlastně důležité, jako aby existovala ta romská inteligence, vysokoškoláci. A nebo by pomohl třeba i takový návrat k těm řemeslům, tradice, zkrátka něco dodělat k dokonalosti, nebo kdo jsme dokonalí, že jo? Ale nějak v té své profesi být dobrý, ať je to na úrovni základního vzdělání, střední školy, vysoké školy. Já osobně si myslím, že
to, co je nejdůležitější jakoby změnit, je určitý přístup, je určitá jako mentalita nás Romů v těch rodinách, protože já si myslím, že těch třeba iniciativ, neziskových organizací, programů pro začleňování Romy je mraky. Jo. Ale tohle všechno bude zbytečné, si myslím, bez toho, pokud v té rodině nebude existovat nějaký jasný stimul těch dětí. Já po 26 letech působení na hudební scéně a po 10 letech působení jako preventisty musím říct, a o tom jsem prostě 100% přesvědčený, že problém není inteligence. Romské děti jsou stejně inteligentní jako všechny ostatní, jsou jako houby, když jsou jako možná jako spíš jako modelína, prostě absorbují cokoliv, vytváříte z nich cokoliv, co chcete, fakt to nejsou hloupí děti. Jo. Mají na to, mají ten potenciál. Ale bez toho stimulu doma, aby ta rodina, ty rodiče nastavili to vzdělání jako jasnou prioritu pro to dítě, to znamená fakt to do toho dítě to jako tlačili, vytvářeli disciplínu, nějaký řád, bez toho to nepůjde. A tady vidím ten obrovský problém. Ona se ta situace nesmírně zlepšila od těch 90. Těch vzdělaných Romů je čím dál tím víc. Ale za sebe musím říct, je to málo. Já furt věřím, že my máme mnohem větší potenciál vytvářet mnohem víc těch vzdělaných dětí. Nemusí to být nutně vysoká škola. To je obrovský dneska je taková modla vysoká škola. Já myslím si, že řemeslník si může kolikrát vydělat víc než vysokoškolák. Ostatně podívejte se, jak čas zedník dneska má práce tolik, že neví, co dřív. Kdokoliv, kdo dělá instalatéra, má prostě vybukováno na půl roku dopředu. To není o vysoké škole. Je to o motivaci a je to o tom prostě ty děti stimulovat do toho vzdělání. Ale tady vidím problém, protože mnoho romských rodičů v tom vzdělání nevidí žádnou prioritu. Jo? Vytváří úplně jiné priority v těch rodinách a proto to jde tak pomalu. To mě ale mrzí, protože ty děti na to mají. Jiné priority, co je to? Nějak bohatství nebo nevím, co je úspěšný život z pohledu romských rodin, které třeba potkáváte při těch vašich setkáních, preventivních akcích a podobně? Když jsem se o tom bavil s mnoha Romy, vždycky vylizejí takový zajímavý debaty, jako já jsem si, když to řeknu blbě, hlavně se dobře najíst. Jo. Romové jsou národ, který moc nepřemýšlí dopředu. Já vím, že jsem s tím měl i problém, i já, to se musíte naučit. Já vždycky říkám, plánovat něco 14 dní dopředu a pak jako nad tím mávnout rukou, co bude dál, to je úplně špatně. To si ve 21. století nemůžete dovolit. Vy musíte uvažovat 3 roky, 5 let dopředu, co bude a mít trochu vymyšlené. Bohužel u nás Romů tohleto často vůbec není. Tam nevidíme vůbec ani za týden, co bude dál. A to je nutné změnit. Je to prostě ta mentalita. Jo, priorita. Dobře se najím, dobře se pobavím, dobře se vyspím. Ale vlastně nějaká budoucnost. Co bude, to bude. Jo? Mávnu nad tím rukou. Jsme trošku jako indiáni. No. A když se na vás sesypou děti, třeba z nějaké třídy, kde jste na prevenci, že vidím hudební hvězdu hip-hopového, tedy původně muzikanta, který už dělá exkurze do jiných žánrů, že tak jste vlastně pro děti, určitě předpokládám, taková ikona, idol. Tak říkají vám třeba, čím chtějí být? Myslím teď hlavně tedy romské děti nebo děti z chudých rodin. Tak pochopitelně, že chtějí velmi často hudebníky, tak jako já. Akorát to je furt to samé dokola, jo? Jako, já jsem už třeba během té kariéry potkal spoustu nadějných romských jako zpěvaček, zpěváků, ale jejich problémem je, že oni by to nejraději za týden. A horko těžko jim vysvětlíte, že tohle není na týden, tohle je třeba na 10 let práce. A že musíte krůček po krůčku něco budovat a opět neustále se vzdělávat, zlepšovat. Takže to dítě chytne tu kytaru a vidíte, jaký tam je obrovský potenciál, ten talent tam je bezesporu obrovský. Ale ta píle, to je něco, co prostě pokulhává. A je hrozně důležité tohleto pokulhávání nějak zlepšit. Ve všem. No to jsme konečně u muziky, protože že Češi mohli sledovat vaši hudební dráhu od toho prvního hip-hopového alba přes rýmy a blues a Your Favorite CD-ROM, což byla soudní hříčka. A až po vaše účinkování v taneční soutěži Stardance, byl jste objevem roku v cenách Anděl, pokud si pamatuji, spolupracoval jste s Karlem Gottem, velkou pěveckou hvězdou. Já vím, že tohle bývá těžká otázka pro hudebníka s tak rozsáhlou kariéru, ale čeho si v té vaší hudební dráze nejvíc ceníte? Který schod vás jako posunul z vašeho pohledu nejvíc? Asi možná neodpovím přímo na tohle, ale jestli něco, čeho si vážím nejvíce, je, že tu vlastně stále jsem. Protože
ta hudební kariéra, jako dělat tuhle branži je strašně těžký v tom, že máte nějakou životnost 10 let obvykle a obvykle většina těch lidí po 10 letech prostě přestane být aktivních. Já jsem tady už 26 let, prošel jsem několika žánry z úplně hardcore hip-hopu vlastně až do úplného popu na albu Věci jinak, který to aktuální album, kdy se vlastně vracím k tomu, čemu jsem přilnul jako producent v 19 letech. Jo. A stále tu jsem, stále vydávám, stále dělám videoklipy, stále jsem v médiích a stále to někoho zajímá. To si vážím nejvíc, si myslím, že to je víc než jakýkoliv Glastonbury, protože není to o ničem jiným, než vydržet. Že aspirujete na kariéru, jako tady mají ty nejváženější kapely typu Olympik, jo? Někdy dlouhá dráha. No, jak říkám, já tu hudbu miluji natolik, že přál bych si, až budu umírat, tak stále tu hudbu dělat tak jako třeba Karel Gott zrovna, a kterýho jsem se nesmírně vážil, který mě nesmírně inspiroval. Prostě to je sen každý hudebník, ale já jenom znovu opakuju, je to velmi těžké vydržet, protože ono se vám daří, ale také musíte přežít ty období, kdy se vám daří míň a to zvládne málo kdo. Na vyhlášení ankety Slavík, kde se tedy vyhlašují nejlepší hudebníci, tak jste pískal odešel, když muzikant, který se hlásí ke krajní pravici, dostal jednu z cen a později vy jste za to byl oceněn nadací Charty 77. Jenom připomenu pro mezinárodní publikum, že Charta byla významná občanská iniciativa a také dokument, který žádal po někdejším československém komunistickém režimu, aby dodržoval zákony. Čili chci tím říct, byla to významná cena. Jak vzpomínáte na tuto dobu, kdy jste byl na jednu stranu chválen od lidí, kteří se zajímají o lidská práva, o lidí, kteří vám fandili a zároveň vám chodili ty nenávistné dopisy? No, ono těch nenávistných zpráv bylo opravdu strašně moc, tehdy to bylo jako extrémní, já jsem musela hlídat policie, byly výhrůžky smrti a tak dále. A tehdy jsme se vlastně s mým týmem rozhodli, že se budeme právně bránit a některé ty lidi, které nám vyhrožovali, jsme dokonce dohledali a postavili před soud. A vlastně myslím si, že jsme tím otevřeli dveře k nějakému dalšímu právnímu pokroku, protože dneska už se nepovažuje tohle za nějaký lehký trestný čin, ale už se to považuje prostě za běžný trestný čin, který je potřeba trestat tvrdě. Vůbec toho nelitu. Na druhou stránku dneska už vím, že to vlastně nebyla chyba ani té kapely. Žijeme v demokratické zemi, ta kapela si může zpívat, o čem chce, ale dneska zpětně vím to, že to byla chyba především pořadatelů, že neměli tu odvahu říct, tak tohle ne, tohle sem nepustíme. A ten pořadatel se dopouštěl těch chyb mnoho. Jo. A já si myslím, že to byla jenom otázka času, kdy prostě někdo třískne do stolu a řekne takhle ne. Já jsem pochopitelně Rom a kapelu, která se k krajní pravici prostě hlásí a nepopřela to dodnes. Prostě tohle akceptovat takové anketě prostě nemůžu. To by můj dědeček se musel asi hanbou propadat, který přežil koncentrační tábory a prostě chtěl jsem se jenom za sebou ohlídnout a říct, udělal jsem správnou věc. A do dneška se říkám, že jsem tu správnou věc udělal. Když jste skládal romskou písničku na základě slovníku romštiny od Mileny Hybšmanové, to byla významná dáma, tedy romistka a akademickou dráhu dělala a pomáhala právě Romům znovu připomínat si tu romskou identitu. Jaké místo má dnes romština ve vaší tvorbě? Jak důležité v poměru k těm vlastně ostatním prvkům vaší hudby? Tak v rámci Gypsy.cz je to samozřejmě řeč, která tam patří. Prostě je to spojení romské hudby a mnoha jiných žánrů, to je jasný. Co se týče mé nové tvorby, tak tam už ten význam je nulový. Já pochopitelně, tím, že jsme doma romsky nemluvili, maminka striktně zakazovala romštinu, ona nás vedla spíš k angličtině, trvala na tom, aby jsme se naučili perfektně mluvit anglicky, protože věděla už tenkrát, že to budeme potřebovat mnohem víc, než romštinu chápují. Takže jsem se z toho slovníku doučovala romsky, jo. Což bylo hrozně vtipný, protože myslím, že nad mojí romštinou si lámají zuby do teďka všichni romisti tady. Ani já tomu pořádně nerozumím, protože hledat ty verše, které v češtině běžně používám, v romštině je velmi těžké. Takže v rámci Gypsy.cz ano, to smysl má, v rámci mé nové tvorby ne.
Tak pořád mě to vrací k té scéně někde ze školy, když mluvíte s mladými Romy. Když se vás nějaký Rom nebo Romka, dítě, zeptá, co má dělat, aby se mohla stát úspěšnou muzikantkou, říkáte často jako sní o té hudební dráze, tak co jim radíte? Třeba i tajně ve skrytu, takhle potichoučku, když u toho nejsou nějaké kamery nebo paní učitelka. Musím říct, že na tuhle otázku se mě ptají nejenom romské děti, ale vlastně všechny děti, které by třeba chtěly se jednou stát úspěšnými interprety hudebními. A já jim vždycky říkám to samé. Dnešní doba je nádherná v tom, že lidé mají možnosti, které my jsme vůbec neznali. Je to svět internetu. Dneska, když chcete svoji produkci dostat k lidem, je to otázka řádu minut. Vy to uploadujete na YouTube, sociální sítě, je to tam hned. V 90. letech, kdy já jsem začínal, to trvalo nesmírně dlouho, než se to vůbec k někomu dostalo. Byly jenom CDčka a ani těch nebylo moc. Jo. Takže v tomhle ohledu si myslím, že ten problém není. Ale problém dnešních lidí obecně nebo dětí je, že to chtějí moc rychle. A nechtějí se zlepšovat. To je ono. Neustále musíte se vzdělávat prostě v tom, co ta hudba přináší. Dneska je to obrovsky, všechno je to strašně rychle. Jo? Vy to, co platí dneska, jaké jsou trendy dneska, to za 2 roky už vůbec neplatí. Takže vy neustále musíte jít s dobou a učit se. Teď s tím trošku jako lenin, to je možný, ale je to tak. Jo? Musíte se učit. A bohužel se stává, a to vidím velmi často, že ono přijde první neúspěch, druhý neúspěch a oni to vzdají. No. Ale takhle neuspějete. Vlastně úspěch je, že na jeden úspěch padne 9 neúspěchů. A pokud má někdo třeba i takový handicap, jako jste měl vy, když jste byl dítě, to znamená, že z té rodiny těžko dostat podporu, tak co může pomoci dostat z té pasti ven, překonat ty zdi, ty walls, jak se o nich zpívá u Pink Floydu? No, já každému říkám, je to strašně smutný vlastně, ale potom všem, já si prostě myslím, že to je o individualitě. Je to prostě o tom, že vy se musíte rozhodnout, že se od toho prostředí odstřihnete. Není jiné cesty. Vy jako dítě nebo jako puberťák vám stejně nic jiného nezbyde. Není to ani vaším úkolem pomáhat tomu prostředí, aby se zlepšilo. Pokud je nějaké toxické prostředí, které vás zničí, tak to nejlepší, co můžete udělat, je z něj odejít. To je nesmírně těžké. To je rozhodnutí, které vás může taky stát třeba život na ulici, jako mě. Ale já to nelituju, jo? Já říkám, to je to nejlepší rozhodnutí, které jsem udělal. Dneska bych to udělal chytřejš, že už bych na té ulici vůbec nemusel být. Dneska bych pochopitelně mám jiné znalosti. Tak kde jsem mě neměl. A v čem vidíte šanci, nějakou cestu pro českou společnost a Romy, kteří jsou její součástí? V jakém ohledu? V čem vidíte jako největší naději, na co může sázet, aby byla dobrá a, jak se cizím slovem říká, inkluzivní, aby dokázala dobře zacházet se všemi, kdo jsou její součástí, včetně Romů? Osobně musím říct, že jsem přesvědčený o tom, že ta společnost už se dávno zlepšila a že nevěřím tomu, že by Čech tomu Romovi šanci nedal. Je to spíš o tom najít nějakou vzájemnou cestu, jak se naučit komunikovat. A myslím si, že ten krok musíme udělat především my Romové. Jo? To je to, co já tady razím už prostě hrozně dlouho. A opět se vrátím k tomu vzdělání. Jo? A myslím si, že dnešní doba, kdy se všechno globalizuje, kdy máme internet, už neexistuje takové to informační rozdělení. Romové se můžou dostat k jakýmkoliv informacím úplně stejně jako každý jiný národ. Ale je třeba ty informace absorbovat a zpracovávat. Jo? Je třeba si uvědomit, že ta doba je jinde a že ten starý způsob žití, který Romové dodržovali stovky let, ten už skončil, to už tu prostě platit nebude. A to uplatnění v té společnosti může začít jedině tak, že se přizpůsobíme. A to prostě alfa omega je tam to vzdělání. A jaké plány a sny máte do budoucna vy? Ty plány, které mám já, je určitě více rozšiřovat svoji solovou tvorbu, kterou se teď zabývám, hudební, psát určitě další knihy, pokračovat v motivačních přednáškách a
víceméně pro mě vždycky, když vím, že pomůžu jakémukoliv mladému člověku, ať už romskému, nebo bílému, nebo zelenému, žlutému, to je mi úplně jedno, když mu pomůžu a namotivuju ho skrze ať už knihu, nebo písničku, nebo přednášku, aby moje slova zlepšily jeho život, tak to je moje životní mise. Aby byly věci jinak, jestli dobře čtu název vašeho CD? Přesně tak, aby byly věci lepší, protože já věřím, že žijeme v úžasné době. I přes to všechno zlý, co se dneska děje a možná, co nás čeká v budoucnosti, možná nás čekají velké překážky jako lidstvo, ale i tak si myslím, že jsme technologicky a společensky na tom výrazně lépe než kdokoliv jiný před námi. Já moc děkuji za ten společně strávený čas. Já děkuji též.